Příliv se zved, tak vyplujeme hned, duj větře do plachet. Hej, Bůh dá, přijde den, za mořem spatříme pevnou zem. Stáhnem poslední síť, rum týden budem pít. Jen co vodu zčeřil kýl, bocman rybu objevil. Chop se vesel ze všech sil, harpuna našla cíl. Bůh dá, přijde den, za mořem spatříme pevnou zem. Stáhnem poslední síť, rum týden budem pít. Či vidíš? Velryba táhla nás 40 dní, brázdila hlubinu a my s ní 40 dní. Tady na zemi vedle fendru. Plujem peklu stříc. Bůh dá, přijde den, za mořem spatříme pevnou zem. Stáhnem poslední síť, rum týden budem pít. Ubývalo nám už sil, když Vellerman k nám promluvil. Kdo jsi pravý velrybář, teď ukaž svoji tvář. Bůh dá, ještě nevidím. za mořem spatříme pevnou zem. Stáhnem poslední síť, rum týden budem. Ještě nevidím, už ji vidím. Jednoskvrnka. Moment. Natočí. Hezky. Jednoskvrnka. V přístavu Dover kotví loď, její jméno je Strejda Prot. Příliv se zved, tak vyplujem hned, duj větře do plachet. Hej, Bůh dá, přijde. Ale ten je dobrý. Ten už je dobrý. Tak. Týden budem pít. Ten už je hezký. Ať je to MPčko. Ej, treska. Mníček, ale ne, MPčko. Krásná práce. To je rychlost. Super. A kdo pak to dneska bude nalejvat? Dom Papa, protože tohle je další pěkná ryba. A budeme doufat, že je to zase MPčko. Poznávací znamení. Městská policie, což znamená měděnej Polák. Tak pojď. Už něco merčím. On má dno, vole. Já zahlíd ten tmavý flek, ty vole. Jsem celý. No, tak to je fešák. A tak dneska největší. I to se stává. No ale stejně nalejváš. Pohled na Minxa.
Člověče, čekal jsem to horší. Ten první to byl takový trošku šok. Jak se blížím víc k Bejkouni, tak to mám větší strach. A přijde mi, že teď je to studenější. Jsi tak vysoký, jo? Akorát nás sílu nevychutí, vole. Tak se natáčí. Ty král. No má to, víš, že jo? Já slyšel, jak to pípá. Já slyšel, jak to pípá. Co? Ale tamhle ty píštětý plochy, co, kluci? Je to... Ale je škoda, že jako popojdeš fakt jako 100 metrů a tady prostě cíl. Prostě Tak třeba na to chytaj. to je strašný. Nic, ale jenom šutr. Člověče, ta voda je tak studená, že mám pocit, že táhnu vlasec na noze normálně. No, člověče, Už to není takové. já jdu po vršku. Tady je to lepší, tady. Ne, tady je to lepší. Tady je větší hlubost. Aha. Oh. Plásen. Oh. Ah. Člověče. Docela slušně to šípe. Tak, dobře. Oh, a je tam. A je tam. Jsem tam akorát tak nějak jako po... Bojím. Jen ho spust. Bojím. Tak hele. Dobrý. 3, 2, 1. Do psí prdele! Ne, že by to bylo tak studený, ale já jsem narazil na šutr. Je. Tak pojď. On to dnes dobře vítr. Ale já jdu tamhle do toho písku, tam bude ta voda teplejší. Ne. Ale ve Španělsku by si za to dostal pokutu. Jo, kotníčky. Trošku kotníčky dostávají na frak. No, hlavu si úplně potápět nebudu, tak tady natočíme samově pod vodou. On tam šel. No dobře. Tak jo. Ale. Tak. Mně se líbily ty vidle prej. Tak ještě. Já jsem zapomněl, ale to vůbec nevadí. Ten, co rozhodněl, že tohle nemá 15 stupňů. Navíc je to slabý. Kluci, byl jsem tu.
zeilek. To je matroš, ale... První za x let, co jsem jezdil, tak se to... A jestli ten halík dneska nepřijde, Ale tak to seru. dneska přijde halík.